Vlastně zamrdalo, ne? Nice, ty pičo. V publiku to bude stejně zábavný jak v arenách. Pičo, také mám aim. Růžový slon, čau. Kam shockwavenu ten druhej pičus jako? Tady je. Bo nevím, jestli je on, ale někdo to je. Tak píkni, kurva. Fortnite je opravdu realistická hra, právě jsem mu přejel nohy a staví dál. A počkej, teď vážně, proč jsem mu doslova neubral nic, když jsem do něho najel do píči terénním autem. No a řeknu rovnou, kde seš, no. Tak můžu to hodit, ale halo. No scope. Skoro. Oh no way, to je god, ale. Mají ty kondy 0 ping vždycky, kámo. Pičo, jaký Raiden PK? Můžeš něco dělat, ale... Pičo, bude znát tady docela. Pan píču so ujíždí. Se vyhol. Lol, dal byl ban za stream snipe. Ano, to byl vloženě stream snipe, kámo. Uprostřed hry, ty piči. Ježiš, tady nechci být úplně v tomhle boxu. Já jdu nahoru, tady. Ano, samozřejmě, ty pičo, vidím, že ani v publiku nechybí tady tahle sračka. Ano, vyspraví mě dozad a kempy na háje, ty pičo. A vy máte dost další. Ještě víc, víš půjde, ne? No, teď nás tam tejpe podkope, ne? Ty pičo, tak to je jak zábavný, ty pič, aha, ty vole, to je jak zábavný Fortnite, že ten nejhranější hra, ne? Tady ještě někdo je do piči, kolik tady je lidí? Jebe ti? Čau? Já jsem si chtěl ještě někoho vylutit, ale kolik tam je kamo lidí, jako? Lidi mají ležit 0 IQ, co chceš, kámo? Co hráči Fortniteu, všem jim je tak 13, ty piče. Dojdeme aspoň do zóny s tím lootem, kurva. No, ještě kousek. Kam můžeš s tím lootem doběhnout do zóny? Díky. Dík, bro. Malo rychle vzít tady toho tapeka, co jde z lazy, že? Takzvaná, zvaně rychlovka. A boti! Dělej, kámo, já tady nebudu, než sem přijdou ti boti, můžeš něco udělat? Už jsou tady boti, že? Kámo, jsi hloupej kokot. Halo, co děláš? Už jsou tady boti, no.
A vidím, že tebe to netankuje, že jo? Protože jsi jako jedneš do piči, no. On se leží, on leží třikrát. On dvakrát čak vejhnul ten borec. Ten borec dvakrát čak vejhnul. Kolik je tady lidí zas najednou? Kámo, ale to není zábava! Prostě ten týpek třikrát čekuje mě, aby se vrátil a fajtil mě do píči! A zase 3v1. Ano. Ano, ano, ano. No, dobrý. Ty publiky nejsou o moc lepší, jak to tak vidím. Už je hrou zasraný děcka, co nepoužívají mozek u té hry. Ať už je to publik nebo arena. No, co teď mám dělat, kámo? Tam prostě kempí týpek base, který instantně mě bude střílet, i když přede mnou před chvilkou utíkal. Asi najednou, kámo, je 10x lepší. To musím hrát opatrně, kurva. No, dostal jsem outplay, nešlo nic. Kamo, prosím, přestaň, přestaň! Nech mě! No, ty piče, no. No, zabíjám se tam kokotem, kamo, co tam afka vedle baráku a dostanu laser. Nevidím ho. Co to je za úhly do piče, kde je? Halo! Vole, kam dropuješ? Ten poslední je úplně perfektní na no-scope. Už nemáš shieldy? A dobrý, nebu tě. Chtěl jsem tě nechat na no-scope, ale když budeš buzerovat... A samozřejmě, 1v2, že jo. Ukážu, co je hrát cringe. Měl jsem si vzít z karakše. Na na na, co je ty píčeci? Pojď do zóny bro, musíš jít do zóny. Tak jsem minul. Aha, to má 5 střel, já jsem zaplnil. Oh ne, můžu sprayovat, jsem chtěl sprayovat jak píčus, ale on má to. Teda, ne on. Já mám tady to SMGčko jednotý. Tím SMGčkem, než si zničím tu metalozej, tak jsou další 4 postavený, kámo. Ale má cenu, jdu dolů. Co děláš piču za mě? Ty vole. To je víc, ta cápka jsem asi už publiky v životě neviděl, tryhardě, než tebe, hele. Naposledy v season 3, ty vole. Teď jako dělat co zase? Píču zasranej. Máš za to, jak hraješ. GG's.